Nikon Z6 a my se na něj teďka podíváme. Luďo, pro koho je Z6? Tak Z6 je pro fotografy, kteří využijí rozlišení 24 megapixelů, nepotřebují těch 46 mega, který má Z7. Je to pro fotografy, kteří chtějí větší rychlost oproti tomu, co má Z7. No a nesmíme zapomenout ani na ty, kteří natáčí video, protože Z6 je na video úplně úžasná, nebo měla by být. Tak jdeme vyzkoušet, podíváme se, jak je na tom v ISU, jak funguje autofokus, co všechno umí ve videu, jak se používá, no a pak si řekneme, jaká je. Menu je typicky nikonský, je v češtině a je hezky rozdělený do foto, video, nastavení, ovládání a ovládacích prvků, nastavení foťáku a potom úpravy. Všecko si můžete přizpůsobit a můžete si dokonce udělat vlastní menu. Je tu tlačítko na zapínání a vypínání, přední roller, zadní roller, tlačítko na ISO, tlačítko na video, kompenzace expozice, volič režimu. Co je nový, je u nových S-kových objektivů bývají zaaretovaný a mají odaretovávací pozici, čili je potřeba nejdřív s ním pootočit, teprve pak můžeme fotit. Zepředu jsou dvě funkční tlačítka, která si můžete nastavit. V základu je nastavený white balance a nastavení ostření. Dominantou zadní strany je velký dotykový výklopný displej. Lze ho vyklápět takhle nahoru nebo dolů. Lze na něm ostřit nebo exponovat. Je to tlačítko na přehrávání, mazání, joystick pro volbu ostřících bodů, dedikované tlačítko pro rychlé snímání, je tu dobře zpracovaný přepínač na video a fotorežim, tlačítko AF on a další nastavení. Pro přepnutí mezi digitálním hledáčkem a displejem je tady z boku tlačítko, čili můžete si nastavit jenom hledáček, automatický přepínání nebo jenom displej. Z6 má jeden jediný paměťový slot na kartu, a to sice pro kartu XQD, která je rychlejší a spolehlivější než SD karta. Tak, podívejte se na ukázky jednotlivých citlivostí od ISO 100 až po nejvyšší citlivost a sami si udělejte obrázek, jak to ten foták zvládá. Autofokus Z6 ve videu funguje tak, že pokud máte dva rozpoznané obličeje, stačí ťuknout do joysticku a Z6 mezi nima rovnou převostřuje. Nikon Z6 funguje pomocí FTZ adaptérů i s dalšíma objektivama, kterými je F-bajonet. V našem případě jsme použili objektiv Tamron 70 až 200 mm a všechno fungovalo naprosto dokonale. Z6 zvládá video ve 4K ve 30 nebo Full HD ve 120 snímcích za sekundu. Podstatný je, že tady právě s Atomos Ninja rekordérem se umí automaticky přepnout do 10-bitového 422 režimu a umí nahrávat v N-logu. To znamená, nenahrává na interní kartu, ale nahrává jenom do toho rekordéru.
Podívejte se na ukázku dynamického rozsahu snímače. Vyfotili jsme snímek bez korekce expozice, data následně o 4 stupně podexponovali a o 4 stupně přeexponovali. Takže Z6, jaká je, jak se ti líbila, Luďo? No, mně se s ním dobře fotí, protože znám ovládání Nikonu a tady u toho stroje je jako velmi povědomý. Ty všechny ovládací prvky jsou tam, kde bych je čekal, takže mně se s tím fotilo parádně. Mně se líbil na video. Přece jenom je to jediný full frame na světě v tuhle chvíli, který umí 10-bit 422 s N-logem. To je docela zajímavá funkce. A líbilo se mi, jak umí přeostřovat, líbilo se mi ovládání a dokážu si představit, že bych se ho i na focení koupil, protože přece jen 24 mega je plně dostačující rozlišení. Jediné, co bychom mohli namítat, jsou 2 sloty na karty. Některý lidi to zkrátka opravdu vyžadujou a i když je tady rychlejší a mnohem spolehlivější XQD karta, tak zkrátka potřebují 2 sloty. V tu chvíli je tady od Nikonu D850 a D750, 2 full framey, který 2 sloty na kartu mají. No, myslím, že budou sloužit velmi dobře. Takže to je náš pohled na Z6. Vy nám dejte vědět, jak se vám líbí a co byste o ní ještě všechno chtěli vědět. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.